Milí studenti, v tuto chvíli se dostáváme k dalšímu a poslednímu řazení zdrojů, takzvanému řazení sérioparalelnímu. Než ale přejdeme na samotné sérioparalelní řazení, zrekapitulujme si poznatky z minula. Minule jsme poznali sériové řazení a paralelní řazení. Z praktického hlediska má každé z nich určité výhody a nevýhody. Když se podíváme na sériové řazení, tak jeho velikou výhodou je, že napětí té baterie je vlastně S-kráte větší než napětí každého článku. Galvanický článek, například litiový, má vnitřní napětí třeba 4 volty. No a jestliže já budu chtět napájet můj 40-voltový motor, no tak mi nezbyde nic jiného, než dát 10 článků do série. Toto bych paralelním řazením v žádném případě nedokázal, takže z mého pohledu jde o obrovskou výhodu řazení sériového. Bohužel nám také zvětšuje vnitřní odpor. Vnitřní odpor celé baterie je S kráte vnitřní odpor každého článku a určitě tě víte, že čím větší je vnitřní odpor, tak vlastně tím ten zdroj bude takzvaně měkčí, jeho zatěžovací charakteristika bude mít větší sklon a při daném proudu tam bude větší úbytek napětí, respektive také větší výkonové ztráty. Takže velký vnitřní odpor té napájecí baterie beru jako poměrně velkou nevýhodu. A další nevýhodou je fakt, že proud tekoucí baterií je roven proudu každému v článku. Představte si, že můj motor potřebuje pro spolehlivou činnost proud 5 ampér, no ale výrobce toho článku mi udává, že maximální proud, který tím článkem smí téct, aniž by se poškodil, jsou například 2 ampéry. To znamená, sériové řazení vlastně mi tady nepomůže, co se týká zmenšení proudu v každém článku vůči proudu té baterii. Nebo chcete-li obráceně, zvětšení proudu té baterie vůči proudu každému v článku. Když se podíváme na paralelní řazení, tak tady je to přesně obráceně. Paralelní řazení mi nezvyšuje napětí, ale má příznivé vlastnosti, že mi zmenšuje vnitřní odpor té baterie a vlastně zvětšuje proud tekoucí tou baterií vůči proudu v každém článku. Tak a já se vrátím opět k návrhu nějaké baterie, o které budu chtít, aby měla větší vnitřní napětí, malý vnitřní odpor a byla schopna dodat velké proudy. Toto je velmi častý požadavek u takzvaných trakčních baterií, to znamená baterií, které se používají k pohonu vozidel, vysokozdvižných vozíků, čisticích strojů a podobně. Tak, chceme tedy odstranit nevýhody obou spojení. A máme nápad. My budeme například řadit články sériově, to znamená, vzniknou nám tyto zelené sériové baterie, které už dají to požadované napětí, to znamená napětí, které požaduje například moje elektrokolo, případně nějaký vysokozdvižný vozík a podobně. Ale zase by měly velký vnitřní odpor a pokud bych teda tady odebíral příliš velký proud, tak bych tyto jednotlivé články proudově přetížil. Takže my tyto jednotlivé sériové baterie budeme kombinovat paralelně. To znamená, jde vlastně o sériové spojení článků do této baterie a zároveň paralelní kombinaci těchto jednotlivých zelených baterií. V této chvíli mluvíme o takzvaném sérioparalelním spojení článků, které se v praxi označuje číslem, takže například 10S, a 10S znamená, že mám 10 sériově řazených článků a 5P znamená, že mám 5 paralelně řazených těchto zelených baterií. To znamená sérioparalelní baterie, ještě jednou, označená 10S5P, má tedy 10x větší napětí, než je napětí každého z článků, to je dané podstatou toho sériového spojení,
A v každém článku teče pětinový proud oproti proudu, který byste tady odebírali z té baterie. Tak, to je jenom příklad značení, se kterým se velmi často setkáte. Například baterie 10S5P je typická baterie právě pro ta elektrokola. Samozřejmě se můžete setkat s jakýmkoliv jiným značením, tady můžou být jakákoliv jiná čísla, můžete dávat libovolný počet článků sériově a libovolný počet těchto baterií můžete opět řadit paralelně. Nás bude zajímat několik věcí. V první řadě nás budou zajímat parametry této sérii paralelně řazené baterie, takže budeme se ptát na vnitřní napětí této baterie, UIBAT, a vnitřní odpor této baterie. Budeme se ptát také na proud tekoucí baterií a další věc, která se teď netýká parametrů, jestli opravdu toto zapojení, které teoreticky funguje, je pro praxi výhodné. Vzpomeňte na naši poučku. My jsme řekli na úplném začátku, že poměry v obvodu se nemění, pokud body o stejném napětí propojíme vodičem. Takže představme si, že tady máme opět vztažný uzel. Já už to nechci vykreslovat celé, takže zde budu mít 0 voltů. A vezmu například červenou barvu, tedy modrou, aby to bylo přehlednější, a zkusím si zde najít body o stejném napětí v těch jednotlivých bateriích a takto čárkovaně si naznačím jejich možné vodivé propojení. Vím, že tyto modré vodiče mi teoreticky v obvodu vůbec nic nezmění. A položím si tedy otázku, jestli je tam mám nebo nemám dávat. To znamená, mám tyto body propojit nebo nemám. Abych na tuto otázku odpověděl, tak už budu muset malinko od té teorie odbočit a podívat se na reálné vlastnosti jednotlivých článků. Tak. Ale zatím tuto otázku nechme otevřenou a podívejme se na výpočet této sérii paralelní baterie. Tak, tady si myslím, že je to jasné. Vnitřní napětí té celé baterie je vlastně dané vnitřním napětím této zelené baterie. No a jelikož zelená baterie se skládá z S sériových článků, tak si připomeňme, bude to S kráté vnitřní napětí každého článku. Takže do prvního bodu vlastně opisuju tu výhodu toho sériového řazení. Je to S kráté vnitřní napětí každého článku. Trošku složitější bude určení vnitřního odporu této baterie. Tady si vlastně musím nejdříve určit vnitřní odpor té dílčí zelené baterie, tak se podívejme opět na sériové řazení. Ten je S kráté vnitřní odpor každého článku. Takže napišme si, že to je S kráté vnitřní odpor každého článku. Ale pozor, ještě nejsem v cíli, protože tato zelená baterie je dílčí. Já jich mám P paralelně. Takže zase se podíváme a uvědomíme si, že vlastně vnitřní odpor celé baterie je daný vnitřním odporem té zelené dílčí baterie děleno P. To znamená, to, co jsem teď vypočetl, musím ještě vydělit P, nebo chcete-li vynásobit 1/P. Takže pouze upravím vzorec a přijdu na to, že vnitřní odpor celé baterie je daný vlastně, ale teď se omlouvám, teď jsem teda nechtěl opisovat vnitřní odpor baterie, to je vnitřní odpor článku krát S/P. Toto byste si každopádně měli být schopni odvodit. Tak. A podívejme se na proud tekoucí každou baterií.
Takže opět si představím, že baterii zatížím, sednu na mé elektrokolo, odsud budu odebírat proud I-bat a jaký proud poteče každým z těch článků. My víme, že proud tekoucí každým z těch článků je vlastně roven proudu tekoucí tou zelenou dílčí baterií a zároveň víme, že vlastně těmito zelenými dílčími bateriemi teče stejný proud. To znamená P krát proud touto baterií, respektive proud každým z článků, je roven proudu tekoucího tou celou výslednou baterií. Takže I bat se rovná P krát proudu tekoucího každým článkem. Tak, milí studenti, tyto vzorce se opět pokuste naučit a hlavně se je pokuste odvodit. Mělo by vám to být jasné tady z toho rozdělení na ty jednotlivé dílčí sériové baterie. Takže necháme tady ještě chvilinku na zapamatování, jsou skutečně velmi důležité. Vnitřní napětí celé baterie je S krát vnitřní napětí každého článku, vnitřní odpor této baterie je daný S násobkem vnitřního odporu každého článku, což je vlastně odpor té zelené dílčí baterie, ale děleno počtem paralelních větví a proud tekoucí tou baterií je P krát proud tekoucí každým článkem. My jsme tady zatím nevyřešili poslední otázku, a sice zda propojit nebo nepropojit tyto body. Jak už jsem říkal, tak z hlediska teorie je to opravdu jedno. Poměry v obvodu se nemění, pokud body o stejném napětí takto vodivě propojím. Ale podívejme se na realitu. My se samozřejmě snažíme tyto články vyrobit, aby byly stejné. Rozhodně by nás nenapadlo řadit do jedné baterie například olověný akumulátor s litium-iontovým nebo litium-ferofosfátovým, když každý má naprosto jiná vnitřní napětí. Stejně tak by nás nenapadlo řadit do jedné baterie články, které jsou vybité a články, které jsou nabité. Ale ať se snažíme, jak se snažíme, tak nikdy nemůžeme vlastně ta napětí, vnitřní napětí obou baterií dorovnat úplně na tisíciny nebo miliontiny voltu. Takže představme si, že budeme řadit litium-iontové akumulátory, které jsou nějak nabité a tento akumulátor bude mít třeba 4,005 voltů, tento akumulátor bude mít 4,003 voltů. Takto bychom ty akumulátory vlastně řadili do těch jednotlivých baterií sériových a ty bychom pak následně řadili paralelně. Všimněte si, že tady už počítám s minimálními odlišnostmi napětí, které nejsem schopen nějakým způsobem dorovnat. A podívejme se, co se stane, když sem ten modrý vodič připojíme. Ten akumulátor, který byl více nabitý, se začne vybíjet do toho akumulátoru, který byl méně nabitý. Čili velmi snadno se přesvědčíme, že když teda zařadíme ten o malinko více nabitý akumulátor, paralelně s tím malinko méně nabitým akumulátorem, tady mám ten můj modrý vodič, značím ho tedy černě, a zde mám tedy 4,005 voltů, zde mám 4,003 voltů, tak rozhodně sami doma zjistíte, že jde o jedinou smyčku a začne se nám zde takhle uzavírat vyrovnávací proud a tento vyrovnávací proud má tendenci vybít ten nabitější akumulátor a nabít ten méně nabitý akumulátor. To znamená vlastně v praxi, tato propojka vyrovná napětí těch akumulátorů v této větvi, těchto vlastně paralelních spodních akumulátorů,
Za předpokladu, že tady budou nějaké malinké napěťové rozdíly, které nejsme schopni prostě dorovnat jiným způsobem. Takže odpověď je taková, že ty modré vodiče, byť tu teoreticky být nemusí, tak se do té sério paralelní baterie dávají a dávají se vlastně za účelem naprostého vyrovnání napětí akumulátorů v této spodní nebo této první, druhé a tak dále větvy. Samozřejmě si uvědomte, že nemůžeme tímto vodičem vyrovnat například napětí tohoto a tohoto akumulátoru. Skutečně tyto modré propojovací vodiče vyrovnávají pouze napětí těchto akumulátorů, které máme v té spodní větvi, nebo těchto a tak dál a tak dál. Každopádně se stane to, že oba akumulátory se srovnají tak, že budou mít naprosto stejná napětí, tento se malinko vybije a tento se nám malinko nabije. Takže odpověď je jasná. Jako technici budeme tu sériu paralelní baterii určitě realizovat s těmito modrými propojovacími vodiči, protože za velmi malé náklady, toto jsou opravdu, když to přeženu, kusy drátu, dostaneme poměrně příznivý efekt. Srovnáme si napětí článků v té dané paralelní sekci. Kromě toho ty modré propojovací vodiče mají ještě jiné příznivé účinky, ale o těch teďko asi diskutovat nebudeme. Takže výsledné sério paralelní řazení vlastně vypadá takto. Jedna baterie, druhá baterie. Teď kreslím baterii 3SP2. Pardon, 3S2P. Otočil jsem. A rozhodně přidat propojovací vodiče. Nemusíme je nutně z té baterie vyvádět, byť to většinou děláme. Celá řada baterií obsahuje takzvaný servisní konektor, to znamená konektor, na který jsou vyvedeny vlastně ty jednotlivé paralelní sekce. Ten by byl zapojený takto. Být tam nutně nemusí, ale tyto černé vodiče rozhodně do té baterie dáme, aby nám zajistili, že vlastně tyto spodní články, tyto články a tyto články budou mít na vlas stejná napětí. Tak, děkuji vám za pozornost.